Dobrý den, vítáme vás u mého krásného a velice sledovaného Ludvíkovo filmového okénka. Dobrý den, už jsem vás to zdravil, ale pozdravím vás znovu. V dnešním pořadu si povíme, co nás může v kině čekat za nové hity. Takže pojďme si prolistovat tento časopis. Akce. Zrovna tohle nevím, jak se jmenuje, jdeme tedy dál. Sex ve městě, ano. To byl seriál a teď se natáčí film. A jak se bude jmenovat? Sex ve městě. Jdeme dále. No, to jsou mi pěkný obrázky, co? Ježišmarja, ponurý obsah. Tohle nějaká hezká paní, nevím, jak se jmenuje, jdeme dál. Jelikož vidím, že už ztrácíte pozornost, mám tady první hit. Jmenuje se to stejně všechny. Takže jmenuje se to stejně všechny a je to asi příběh vypráví o jednom dudečkovi, který sejme všechny. Jdeme tedy dále. Oholte si hlavu, budete jí mít pružnou, lesklou a krásnou. A nyní přišel čas, vážení diváci, aby jsme si poslechli vaše vážené dotazy. Volejte tedy na číslo 906 31 31 31. Máte možnost zeptat se nás, na jaké hity jste se nejvíce do mě těšili, co vás pobavilo. Volejte. Celých 5 minut se nám už nikdo neozval, ale já věřím, že už někdo zavolá. Máme tady první telefonát. Prosím, ať to ten chlupák, co je tamhle vzadu v zákulisí, prosím típne. Rád bych slyšel prvního hovorujícího. Dobrý den, zde je Jaromír Mrkvička od Koperátu. Já bych měl takový menší dotaz na vaš škole. Já se těším do nového Pilsen Plaza a velice se těším na Cinema City, v kterém... Já vám tedy zodpovím váš dotaz, protože o Pilsen Plaza jsem zatím ještě ani jedním, ani druhým uchem neslyšel. Vím tedy pouze jenom o Cinestáru. Co dávají v kině? Vlastně ne, pozor, v multikině Cinestar. Jo, bohužel, toto je pro vás záhada. Takže máte ještě nějakou otázku, kterou byste mi chtěl položit? Já bych se chtěl zeptat, nevíte, kdy to tam otevřou? Já každý den strážím, kdy se brána otevře. Pořád zavřeno, zataženo, nikdo není doma, dělají, jako kdyby tam nikdo nebyl. Nevíte o tom něco, prosím vás? Jsem zoufalý. Multikino Cinestar už je otevřeno přes 2 roky. Nevím, jestli jste tak blbí a čekáte u jiných vrat, než jsou. Cože? No to tedy asi špatně čekáte na špatném místě. Ale moment, přišla mi zpráva, ano, už se koukám. Cinema City. Ne, ano, bude otevřena 20.11. Tedy 20. listopadu tohoto roku. Zatím bohužel nevím, které filmy tam budou, takže... Každopádně děkuji za odpověď. No máte za co tedy dělat? A já už musím končit, omlouvám se, já tolik peněz nemám. Chápejte, mám 6 dětí na krku, pakobylky. Ano. A ještě mám pakobylčí farmu, slepice. Ano. Musím chodit nakupovat, jsem zoufalý. Tohle o film. Každopádně já shledanou. Děkujeme vašim zákazníkům. Děkujeme našemu volajícímu panu Vařečkovi, nebo jak se jmenoval? Mrkvička. Takže děkujeme ještě jednou moc krát a v příštím seriále se na vás těší Ludvík.